debilní léto. Máte rádi tu animaci nové zbraně, když ji poprvé equipnete? Díky tady tomu módu, tam ta animace bude pokaždý. Je to hodně, takže si projdeme, co všechno máme nainstalovat. První je samozřejmě Cyber Engine Tweaks, takže to tam takhle přesuneme, složku bin. Já už to tam mám, takže to přepíšu a je to hotový. Další bude Red Script, v Red Scriptu je složka Engine a R6, obě dvě si označím a obě dvě tam takhle přesunu do základní složky se hrou, opět je to naprosto jednoduchý. Pak tam máme například Native Settings UI, je tam složka bin, tu opět přesuneme takhle sem, to co se má přepsat se prostě samo přepíše. Tak, potom tam máme Red4ext. Máme tady složku bin a složku Red4ext a opět všechno přesuneme sem. Dále tam je mod Input Loader, tady si otevřeme složku Red.ext a plugins a tady ten plugin přesuneme do složky Red4ext v základní složce se hrou, kterou už tam máme. Tak, Input Loader, boom. Pak tady máme ArchiveXL, tu bude to samý, takže Red4Text, plugins a ArchiveXL dáme do složky se hrou, do složky Red4ext a plugins. Tak. A já si myslím, že teďka už máme všechno. A kromě toho First Equip, takže si otevřeme First Equip, máme tady tři složky a ty skopírujeme přesně sem. Teďka by to teda mělo asi fungovat, doufám, takže se jdem podívat do hry a zjistíme to. Díky bohu funguje to, vy fakt jako kdykoliv equipnete tu zbraň, tak se zobrazí ta animace. Je to skvělý, funguje to na všechny zbraně, které v té hře najdete. Já jsem zkoušel jenom pár, ale fakt to funguje na všechny zbraně, které jsem vyzkoušel. Přijde mi to fakt super, ta animace se mi pokaždý strašně líbila a vždycky jsem ji chtěl nějak vidět znova. Díky tady tomu módu opravdu můžu. Jediný takovej zádrhel, který jsem tam měl, je, že pokud jsem šel do menu, tak se to občas tak jakoby zadrhlo, zasekalo, snížili se mi FPSka. Těch módů kvůli tady tomu dáváte opravdu hodně a nejsem si jistý, jestli toho nakonec je výhodný, ale potom se to nějak rozjelo a už ten přechod do inventáře byl v pohodě, ale jenom abyste to věděli. A díky tomu, že jsme si nainstalovali ten Native Settings UI, tak tady v hlavním menu máte složku moc a tady je ten First Equip. Tady si můžete nastavit spoustu věcí, jako je procentní vlastně pravděpodobnost, že ten First Equip se zobrazí, nebo místo toho cooldown, máte tady, můžete se tady zapnout, jestli to chcete mít tu animace i v kombatu, nebo ve stealthu, nebo když sprintíte. Je toho tady fakt strašně moc a funguje to podle mě dost dobře. Tak jo, to bylo všechno k tady tomu módu. Doufám, že se vám líbí a čus.